Dnes poprvé v životě jsem hrál basketbal. Hráli jsme ho vzadu na dvorku. Bojím se, že nebudu moci sportovat, protože jsem moc slabý a je to pro mě dost náročné. Nemám dost jídla. Tohle není můj příběh. Je to příběh 9letého Musy. Lidé v jeho zemi nemají co jíst. Protože jeho hlas nikdo neslyší, propůjčil se mu ten svůj. Tisíce dětí, jako je Musa, potřebují naši pomoc. Pomozte ještě dnes. Staňte se přítelem dětí UNICEF. Zašlete SMS se svým kontaktem na číslo 226 20 20 60 nebo vyhledejte unicef.cz.